Propojení sportu a investic naplňuje můj život. Tam, kde se setkává lidskost s výjimečností, nabývá na hodnotě a společně tak tvoří pevný základ pro důvěryhodné partnerství. Ve světě finančního poradenství si myslím, že někdy člověk potřebuje slovník, aby se dopátral významu některých slov, ale to je právě to, co Petr Burda dokáže. Minimálně každému z vás bych doporučil, aby si vyslechl jeho pohled na svět financí. Petr, jsme řešili celou řadu dotazů, opravdu se na ně přicházel dotazy z širokého spektra věcí okolo financí, ať už se to jednalo daní, půjček, investicí do akcí, do podílových fondů. S Petrem spolupracujeme aktivně už víc než 8 let. Petr se stal vlastně součástí naší rodiny. Petr Burda dokáže opravdu obhájit svůj názor a to je pro mě důležité.